Pejsek měl svátek a kočička svátek, tak se chtěli nějak k narozeninám překvapit. Děláme si takové zapečené těstové těsto, chlazené salátem a bude žampionový s rizotem, tak si můžete udělat takový krásný cibulový jídlo. Dělám to pořád stejně, sklízí to pořád stejný úspěchy. Mimořádně hnusný. První je základ si rozpálit pořádně pánev, vyloženě, aby ten volejbal Tohle vypadá, že jste přišli z volejbalu někde. úplně rozhavený. Nakrájel jsem si vepřový maso na nudličky. Dám do toho jedno vajíčko. Vajíčko kvůli tomu, aby se to pěkně zatáhlo. Přidám mrkvu, přidám zelí, papriku, prohodím. Ale já osobně si myslím, že to je ztráta času. A udělá to šup, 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 a už jsme hotovi. Dám si na talíř moji porci. Ochutnám, protože se na to moc těším. Vyzkouším, jestli to maso je teda měkký. Rozloučíme se s tím. No a vrhneme. Výborný. Zkuste to takhle doma. Uvidíte, že překvapíte ty, co k vám přijdou. A příště naschledanou.